takže tady je jedle u druhého máme pahartu. Takže se tady zase vymyslíme. Čuču, ňuňu. A takže ten minulý pavouček, kde je na mě? Je tady ta pavoučka, když si dám do přezdávky. Hledím pavoučka. Tak a teďka. Tak jo. Takže to schválně vytáhnu, jako já si vůbec nepamatuju, kde, jako já si, nevím, jako, je to asi jenom 2 minuty, co jsem skončila poslední Minecraft a už si vůbec nepamatuju, co jsem tam dávala, tak bych si nepamatuju, co jsem dávala, takže já jsem prostě taková hromada, budu to muset asi vysvětlit, takže páně, pavoučka už tam doufám nemám. Když jsme pomalovali to lůčka 2, to je jedno, takže tohle se vypadlo, tak třeba to zamísta. Není tak promlouvá divně, že promlouvá, takže prostě to je nějaký kousek papíru, neřešíme, takže nám dále něco prázdné, protože se to bude nějaký prázdné. To je něco vystavení. Nevím, začnu těma velkýma papírkama, když ty velký papírky znamenají, že to bude lepší, takže čučurinu třeba, tak, to já se bojím, tak se bojím. Okay, what's here, what's now, what's up, what did I go? Ten pocit, ten příšerný pocit. Ten nechutnej pocit. Ten nechutnej pocit, když musím malovat svůj skin. Jakož já teda ten skin, tak moc teda nechodím na servery, protože já úplně nenávidím prostě ten svůj. Takže většinou si hnedka že většinou budeš někam do tak se úplně nevím, já ti moc nechodím. No, to je jedno, takže takže teďka ten můj podpis, takový ten divný podpis, takže takže já dělám takovouhle dvojku, prostě, dělám divnou dvojku. 27. Dělám divnou 27. Okay. It's really cool, it's really cool, it's really cool, it's really cool. Okay. Takže začátek hráčů. Vždycky tohle. Ano? Okay. To má takhle. Jo. Pardon, že nemluvím, protože já jsem zvyklá být ticho prostě, takže a teďka ty oči. Takový ty typický Minecraftí oči.
Já už mám pěkně rozdělenou. Tak, to. Já bych si nějak pospíšit, jako jo, takže já trošku vyjdu. Takže prostě budeme mrkat. Vypečím nějak úplně vždycky vypečím. Takže mrkám. Takže tohle je opravdu divný, že? Ten můj skin je úplně hnusný, takže... A víte proč nikam nechodím, no? Já nevím. Jsem svůj skin jako neviděla moc, jako docela dlouho, takže... Takový ty boty, normální Minecraftní boty, já nevím, jak je jmenovat, jo? No, takže jedete cestovat. No, dobře, takže teďka s tou dílkou vlasů se mi to asi trošku přehnalo, to nevadí. Tak já teďka jdu opravovat, takže... Tak to mě vydala. Ok, takže jsem tady. Zpátky a teď uděláme si poslední záhy a to, že prostě podlahu. Boj, vždycky. No a tohle je teda můj nechutný, můj divný skin prostě. Tak. No a příští krát u dalšího videa si vylosuju napřed, je to hrozně baví. Ok, kaku. Takže takže musím si trochu mluvit. Já moc teďka nevím, kde. Ok, dobře. Takže tady u některých tak koukají nějaký písničky, že to mi se chce nějak podívat. Mě taky nějaké stávají. Tak tenhle. Prosím. A teďka se modlím. A to mě baví. Dobře. Tři, dva, jedna. Jo! Není to dobrý, není to dobrý, není to dobrý, není to dobrý.
Mě to tam nejde. Jako já jsem tady viděla jenom NE a jako opravdu mi to zombie, takže to je jako, je tam asi 5 věcí, co končí na NE, takže ne. Proč? Ok, takže příště budete. Oh my god. Jo, ještě jsem něco zapomněla. Kromě zombie a skátanů neumím malovat něco jako Steve nebo Herobrine. Oh yeah. No i když oni jsou celkem podobný, takže jako když je krásnější, jiný látka, takže tady máme ještě malované stíle. No to jsem malovala u kámošky, kráti. Malovala stíla asi 3 měsíce. To malo to na stejně. Já prostě moje stíla, tak mě to hrozně, no už je půl 9 hodin. Já jsem hodně strávila, co jsem na to udělala. Takže moje stíla se hrozně mění, prostě. No. Dneska mám to vlastně zvykl jsem se časnosti, ale prostě, že máme tady. Takže to odnesla, protože tohle to jsem taková nějaký chvíli, to je trošku vytvořit dolů. Mimochodem, centrilika. Takže ještě ne jakoby zbera centrilika nebo centrilika. Její druhý díl. To je super díl, nevím. Dobře, a teď nějak, abyste měli představu... Dobré, já vás pořád překvapím, to pravdu. Já vás nechám překvapit. Fakt je to chvíle, to se neměla vůbec zádat, takže... No to je jedno. Teďka spíš odeberu k tomu, co většinou dělám nějak večer, a to je psaní komiksů. Já jsem hrozná vždycky úplně. Buď píšu knížky, komiksy, maluju, prostě já nevím. Co to je nic? Každý maniak na psaní, celý den s tuštičkou. Já z těch tuštiček tady bylo asi 6. Ještě v květnu tady bylo 6, ještě tady už jenom 2. Toho jedna stavila za poslední, no, tak se mějte, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud ne, tak dejte dislike a no, tak teď teda jedlí, to s vámi tak ahoj.